Takže ahoj, já vás vítám u tohoto videa a v tomto videu víte, že jsem měla video informace o mých videích nebo info o mých videích. Tamto jsem bohužel smazala, protože mi to nevycházelo a tak jsem se rozhodla, že to natočím znova a budu točit jiný videa, no možná stejný, ale budou jindy, protože mě to nevychází, protože teďka mám hodně kroužků. No, tak můžeme jít na to. Takže jako první věc budu točit z LPS. Videa z LPS budou vycházet, no, tak to není určeno, to nevím, ty vychází tak všelijak, to fakt nemám určený. No, z videa s pečopákama. Jako další budu točit se zvířátkama. Jestli jste viděli můj předchozí kanál ŽF i Honzáková, tak tam můžete vidět Tomíka, vlastně ne, ale Bobka určitě ano. Takže budu ovšem točit i nadále se zvířátkama. A určitě budu točit, to nemohu vynechat, jak se nalíčit. Nebo ne úplně jak se nalíčit, ale jak jsme se mohli namalovat. No a myslím, že tohle by bylo asi pro tohle video všechno. Dejte like, dejte koment, dejte odběr, pokud se vám všem video líbilo. A to by bylo asi pro tohle video všechno, já nevím, co mám točit. Vždycky mi nějak spadne kamera a pak to video je úplně na prd. Jedno video jsem přetáčela asi 4krát a vůbec ještě nevyšlo. No to je jedno. Tak doufám, že se vám video líbilo a ahoj. Uvidíme se u příštího videa. Ahoj.